Yes, dámy a pánové, po téměř dvou měsících vás vítám u novýho Brawl Talku. A ještě než se do toho vrhneme, bych se chtěl omluvit za tohle, protože jsem před pár minutami stával a je to na mě dost vidět a dost možná i slyšet. Mějte prosím pochopení, já většinou Brawl Talky vydávám tak s týdenním zpožděním a tentokrát jsem si řekl, že to fakt prostě vydám včas a brzo a tak jsem tady. Můj merch najdeš v popisku? Jenom popsoky ty teďka došly, jo, takže jakmile budu zase na skladě, dám vám vědět. A pojďme se už konečně vrhnout na ten Brawl Talk. Čau Danny, čau. Ryan tady hraje se Sakura, Spike, Skinem a s Coltem, respektive si opravdu s tou postavičkou. A právě řekl, že je tady Summer of Monsters, což v překladu znamená léto příšer, léto monster. A já nevím, co si po tím mám představit v tuhle chvíli, pojďme se to pouštět dál. Abych ujasnil všechno, dámy a pánové, já tadyhle ten Brawl Talk vidím poprvý, úplně stejně jako vy. A v tom je to kouzlo, protože já absolutně nevím, co mě tady čeká. A rozhodně na tohle video nejsem žádným způsobem připravený, takže pojďme na to způsob do kořán koukat společně. Wow, počkej, teď tady toho objevilo strašně moc, počkej, já se to vrátím, počkej. Máme tadyhle ten skin, pojď, typovačka, pojďte do komentářů, komu by mohl takovýhle skin patřit, pokud to je skin. Protože pokud tohle to není skin, tak to znamená, že je to nový brawler a tohle nemůže být skin. Co seš zač, seš prostě monstrum. Jako další věc je tady B, která dostala tady ten monster skin, monster update, je to prostě příšerka. Je pravda, že ona v takovém tom defaultním skinu vypadá hrozně roztomile, jo, a tak prostě si developeri řekli, OK, tak jako uděláme z ní fakt jako drsnou holku a taky vohákli do tohohle. OK, jako další je tu Ems a ta vypadá, že byla ráno hodně rozrušená, protože zakopla a spadla do barelu svých barev, jo. Konkrétně do barelu se stříbrnou barvou, protože ta se leskne jako blázen, nevím. Jako další je tady Primo, který, koukám, dal s Ems nějakou společnou koupačku dneska ráno, protože ten zase projezd toho hupsnul do zlatý barvy, která na něm vypadá jako luxusně, co si budem. Ale fakt jako přemýšlím, jestli je tohle něco jako. A tohle to už asi budou finální skiny, jako opravdu. A vyloženě jsou takhle jednoduchý, jednobarevný, ale jako vypadá to v pohodě. Jenom teďka mě fakt napadá, komu může patřit ten skin dinosaura, protože zatím se tady představují jenom skiny, pokud to chápu. Potom tohle to, počkej, kdo by mohl být tohle to? Jako mě napadl 8-bit, jo, tvarem toho těla, ale vrejle dobrý. Počkej, tam je blast, jo, tam je energie. Těma barvama a tím designem mi to připomíná Max. Ale tou postavu jako takovou mi to připomíná nejvíc asi 8-bita, který mu byly záhadně prostě přidělený ruce, který on jako předtím neměl. Nevím, teď jako fakt čistě střílem, tohle je fakt divný. Ok, a tohle je všechno, dáme se to tady pustit, co tady máme? Já to nestíhám sledovat, absolutně. Ems má teda ten skin. Já si fakt, dámy a pánové, myslím, že to je nový brawler a že ho vyloženě schovali mezi skiny, protože nevěřím, že to někomu patří a byl tady na ně takový speciální dvouvteřinový prostřih a tak pojďme na to, kluci. Season 2 Summer of Monsters. We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge. Surge, aha, jasně, takže není to Max, není to ani 8-bit, tohle je, dámy a pánové, nový brawler. Bude představený v nový sezóně, kterou tady říkají, v sezóně druhý, protože máme tady teprve druhou sezónu Brawl Passu. A tenhle brawler se jmenuje Surge. Surge v překladu znamená příval, nebo vlna, nebo nárůst podle Google překladače, takže nevím, co si pod tímhle týpkem mám úplně představit. Pojďme se podívat, jak vypadají jeho útoky. Má docela dlouhý range, je to pro jeden z nejvíc unikátních brawlerů a bude teda Chromatic Rarity, bude opět zasazený na konci Brawl Passu, je to teda stejný brawler v tuhle chvíli tou raritou, jako je Gale, jenom tak pro vaši informaci, což znamená, že opět tady bude nějaká šance Surge ulovit, ale bude hodně malá, protože v moment, kdy ho budete chtít ulovit mimo Brawl Pass, tak bude mít legendární raritu, stejně jako Gale. Cože? Co, reálně on tam prostě chodí a tam mizí animáci, já nechápu, co on tam dělá. V moment, kdy trefíte jeho klasickým útokem nějakého animáka, tak se ty rány, ty kulky, ty výstřely splitnou, rozstřelej a můžou trefit další brawlery, které budou v okolí, což znamená, že když se trefíte, tak je to pro vás jakože fakt win-win. Every time you use Surge's super, he upgrades himself and his attacks become different and he becomes stronger. Slyšíš to, jo? Slyšíš to, co právě Ryan řekl? Ryan právě řekl, že pokaždý, co použiješ Surgeho super abilitku, se stává silnějším. Jeho útoky se mění, on se prostě stává silnějším brawlerem po každém použití super abilitky. To je... Co? To je prostě zase něco, co tu žádný jiný brawler nemá, je to naprosto unikátní a může to úplně změnit průběh her. Já si to třeba nedovedu představit, jakože fakt nedovedu, jak tohle může fungovat, co se tam může u něj dít. On se prostě bude před vašima očima levelovat v závislosti na tom, kolikrát použijete super abilitku. Třeba tadyhle z té ukázce je vidět, že tady má 3 šipky,
u sebe, což znamená, jestli to teda chápu dobře, že už třikrát Ryan použil superabilitku, což znamená, že je na jakoby třetím levelu. Chápete, že vy se prostě můžete teďka levelovat a upgradeovat už jako jinde než v showdownu? A v showdownu to bude jakoby double upgrade, protože se budete upgradeovat použitím superabilitky a sbíráním powercubů. Hej, tak třeba v showdownu si tohle týpka nedokážu představit, absolutně. Já jsem vlastně přemýšlel, co je jeho superabilitka, já jsem zatím furt dělal nějaký útok, speciální výstřel nebo nic takového. Tohle je fakt unikátní, protože on prostě neudělá nic extra. On prostě vylítne, dolítne zpátky na zem a upgradene sám sebe. On prostě neudělá speciální útok, nezačne se healovat, nevysadí tu retu, kanon, nic takového. On se prostě začne upgradeovat. Tak to je třeba úplně brutální. Ok, je tady horní limit, jo, já jsem teďka přemýšlel, co by se stalo, kdybyste se takhle upgradeli třeba 20krát. Můžete se upgradenout maximálně 3krát. A když hrajete v nějakým respawnovacím módu, což znamená Brawl Ball, Haze, Gem Grab a tak dále, tak tam se po každý vaší smrti, v moment, kdy máte už ty tři levely jakoby na něm nasazený, tak po každý vaší smrti se vám odečte jeden ten level a budete jakoby zase padat na ten level 1, který je jakoby základu, který mají všichni brawleři. Máme tady nějaký exkluzivní skiny. And those exclusive skins are Super Ranger Brock. Exkluzivní skiny nás teda čekají dva. Ten první je Super Ranger Brock, který vypadá jako nějaký totální eliťák, jako vyloženě, kdyby vyšel z nějaký úplně co? Prostě vypadá skvěle. Jako můžu vám říct, že jsem v životě neviděl hezčí skiny na Brocka, protože Brockovy skiny prostě dle mýho názoru fakt nejsou povedený. Ani jeden. A to je taky jeden z důvodů, proč na něm žádný ten skin nemám. Čeká nás ještě druhý skin, to je který. Mecha Paladin Surge, ok, já jsem jako přemýšlel zase na první pohled, komu by to patřilo, tohle je teda skin pro Surge, pro toho nejnovějšího Chromatic Brawlera. Now you can collect the rewards in any order you want. That's right. Ok, jo, hodně zajímavá novinka, co teďka Danny řekl. Ukazuju tady Brawl Pass, ukazuju tady spodní řádku, pochopitelně horní řádku, za kterou si budeme muset zaplatit stejně jako v první sezóně. To se nemění. Co se ale, dámy a pánové, mění, je to, že teďka si můžete otevírat odměny v Brawl Passu na přeskáčku. A jedna taková zajímavost a super novinka je ta, že ten Super Ranger Brock se nachází úplně hned na začátku, když si koupíte Brawl Pass. Takže to je takový jakoby welcome gift pro vás a to se mi upřímně dost líbí. Season 2 přijde, dámy a pánové, 6. července a bude tady 10 týdnů, což znamená, že se tady bavíme opravdu o sezóně na celý letní prázdniny. Všechno, co tady vidím, už tady komentuju 15 minut a to jsem teprve na minutě a 20 vteřinách tohle budou a to tady jsou další 2 minuty. Co tady pro mě ještě máte, kluci? If I have like 1 million gold coins, what can I do with them now? That's way too much gold and here's how you're gonna spend it. Jo, ano. Přesně, tohle je můj dotaz. Danny se tady Ryana zeptal, co by dělal, kdyby měl 1 milion coinů na účtě. To je super otázka, na kterou bych já taky rád slyšel odpověď. Já sice nemám 1 milion coinů na účtě, já jich mám nějakých asi 30 tisíc, ale reálně s nima nemám co dělat. A dost mi tam jako přibývají. Teďka mi kluci tuhle otázku zodpoví a já jsem fakt dost zvědavý, co si pro mě připravili. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins. OK, jsou tady nový silver skiny a jsou tady nový gold skiny, což znamená, že to, co jsme viděli na začátku, oni budou rozšiřovat. Budou rozšiřovat stříbrné skiny, budou rozšiřovat zlatý skiny a bude to asi na co nejvíce postavách. Tohle to bude údajně, co tady říkají, jenom pro velmi bohatý hráče. Nemám absolutní předpoklad, nedokážu odhadnout, kolik by jeden takovýhle skin mohl stát, ale bude to skvělý způsob, jak se zbavit přebytečných goldů. True silver is gonna cost 10,000 coins and... Ne. Ne, nemusím se bát, že bych toho nakoupil hodně, protože ty ceny právě oznámili. Za stříbrný skin zaplatíte 10 000 coinů a za ten zlatý skin 25 000 coinů. 25 000 coinů. Víte, jakou to má hodnotu? Koukám se tady do shopu a 25 000 coinů má hodnotu něco přes 3000 gemů a 3000 gemů mají hodnotu asi 4000 korun, takže to, co tady právě představili, jsou skiny, ty zlatý konkrétně, za 4000 českých korun. Takže reálně tohle to bude tak rare věc, že já už mě pochybuju, že se s tím budete někdy setkávat. Mně se tohle nabídka úplně hrozně líbí, protože, jak říkám, přebyteční coiny mám, budu se dlouho rozhodovat, na jakou postavu, nebo můžu nechat rozhodnout vás, na jakou postavu bych si ten gold skin koupil. Ale jeden gold skin si na nějaký video určitě koupím. Tak to je Brutus. To neřek!
To neřek. Pokud si budete chtít koupit ten gold skin, tak si předtím musíte koupit ten silver skin, což znamená, že abyste se vy dostali na jeden gold skin, na jednoho vašeho oblíbeného brawlera, tak vás to bude stát 35 000 coinů. Což už jsme asi na 6-7 tisících korunách českých, což znamená, že já se od tohohle hodně rychle vzdaluju. Vy se mějte krásně, žádný takový skin na mém kanále nikdy v životě neuvidíte. Hej, to si fakt dělej srandu. To si fakt dělej srandu. Jako jo, bude to fakt hustý v moment, kdy vás uvidí někdo běhat s takovýmhle skinem na mapě, tak si řekne... Ten člověk je debil. Jak mohl dát dobrou starost takových peněz? Tyhle ty skiny jsou prostě na flex. A flex se s tím bude rozhodně dobře. Where are the monsters? Aha. Kde jsou ty monstra, o kterých se tady vlastně od začátku mluví? Pořád ještě mi neodpověděli na to, kdo je ten dinosaurus z toho začátku. Prosím, vysvětlete mi to, kluci. Coming in July we have Mega Beetle B. Už to ukazujou, už to představuju. Je tady Mega Beetle B. King Crab. King Crab, tyk dostal skin a je to třeba úplně nejvíc roztomilý. Já nevím, jak tohle to působí na vás, ale mně to připadá absolutně nejvíc roztomilý. Tick and fighting those monsters. Street War Max. Max dostala skin a dobrý, jako... Jo, vypadá fakt dobře, mně se to líbí. Tohle je dobrý skin. Nevidím dinosaura. Ukažte dinosaura. Novej game mode. Čeká nás, dámy a pánové, taky nový game mode. Super City Rampage. Absolutně nevím, co si pod tím můžu představit, vy taky ne. Pojďte se na to. Takže... už mám vysvětleno, dámy a pánové, co je ten dinosaurus, nebo kdo to je. Je mi úplně jasný, co tenhle ten... Game mode znamená, co se tady v něm bude dělat. Pokud si teďka jste schopný vybavit Big Game, ten special event, kde jste vlastně v šesti hráčích s tím, že jeden z těch šesti hráčů je velký brawler, tak teďka to bude vyloženě event pro tři hráče, co znamená, že budete vy, vezmete dva svý kámoše a skočíte si na tuhle tu mapu do města, kde budete všichni společně bojovat proti tomuhle tomu... Brawlerovi, proti tomuhle tomu dinosaurovi. Dost mi to připomíná special event, kde prostě zabijete robota, tohle je nějakým způsobem jiný. Pojďme se podívat, jak ten brawler vůbec útočí a co je na něm tak unikátního. Proč kvůli tomu vznikl nový game mode? OK, ten týpek prostě reálně chodí a žere baráky, jo, na té mapě. On prostě užírá mapu. Jakoby ale ten týpek je magor, on za váma může skákat i na těch skokáncích a vypadá to, že si jako vědomej tím, co dělá. A je hodně rychlej. Hodně rychlej a hodně dobrý. Event to bude zase na 2 minuty. OK, do showdownu se taky dostává novej plot. Bude to věc, přes kterou nebudete moc chodit, teďka to můžete vidět v dolním pravém rohu. Bude to věc, přes kterou nebudete moc chodit, ale bude to věc, přes kterou budete moc střílet. Takže to opět dodává něco, díky čemuž budete muset v té hře o dost víc strategizovat, přemýšlet. OK. And also, Hot Zone is here to stay. You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests. A taky do hry zase vrací Hot Zone, protože se vám to údajně hodně líbilo. Já to třeba nehraju, ale věřím, že spousta z vás se u toho baví a tak se vás Supercell rozhodl vyslechnout. And we've got more pins and pins will be available in Battlefield. Další piny, jupi. Ale jako OK, teď konc. Už ty piny začínají reálně dávat smysl. Jak jsem já tady na ně nadávám už hodně dlouho. A právě řekli, že piny nově budete moct používat i uprostřed hraní, což znamená, že pokud někoho zabijete, budete se mu chtít vysmát, tak prostě nahodíte pin, nebo budete smutný, protože vám někdo zabil vašeho teammatea, tak uděláte další emote. Takže teďka piny začínají konečně dávat smysl. To si děláš srandu, dámy a pánové, Trophy Road, o který jste na mém kanálu už určitě dlouho neslyšeli, protože mám hodně přes 14,5 tisíce pohárků, byla rozšířená na 50 tisíc pohárků. 50 tisíc pohárků. Momentálně jich mám nějakých 19 tisíc a můžu, já vám garantuju, že na těch 50 tisíc pohárků se v životě nepodívám. Že nejlepší hráči světa mají těch pohárků asi... 30 tisíc? 35 tisíc? Kde chtějí sebrat úplně dalších 15 tisíc pohárků? Tady to ještě budu muset dovysvětlit. Oni to prostě neokomentovali, prostě běžte si to dohrát až na 50 tisíc pohárků, nám je jedno, jak to uděláte.
takhle to nefunguje, kámo, já se tam v životě nepodívám takhle vysoko. Každopádně je to super věc, protože mě tam teďka bude čekat hodně odměn za těch nahraných asi 5000 pohárků, takže spousta megaboxů, nějaký další odměny, to bude taky dobrý video z toho. And since you guys watched to the end, you get some special extra info. Crow... Protože jsme prekoukali až do konce tohle z toho Brawl Talku, tak nám tady dají ještě nějaký speciální info, tak jsem zvědavý. Bude se týkat Crowa. OK, Crow a White Crow dostávají remodel, aby vypadali trošku jako víc cool, aby to bylo trošku jako hezčí. Ten White Crow vypadá jako dost dobře. A to je, dámy a pánové, z dnešního Brawl Talku všechno. Ještě se tady podíváme na tuhle tu krátkou kompilaci, pokud tam nenajdeme něco zajímavého schovaného. Upřímně jsem asi nic neviděl. Ode mě je to, dámy a pánové, z dnešního Brawl Talku všechno. Já doufám, že se vám Brawl Talk v mým podání líbil. Pokud jo, byl bych hrozně moc rád, kdybyste mi tam střelili like. Hrozně mi přihlašte odběr, pokud se vám dnešní video líbilo, protože vím, že spousta z vás mě ještě stále neodebírá. Můžete se podívat na můj Instagram, který máte teďka tady len z dole, a pod prvním odkazem v popisku najdete taky můj merch, který vám doporučuji. Minimálně se na to běžte podívat, protože to fakt stojí za to. A jak říkám, ode mě to všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za vaši pozornost. Mějte se krásně a ahoj.